Tak to vypadá, tady ne, že bude muset Vlastík koupit nový boty na novou sezónu. Tady jsem se pokoušel opravovat filc. Tady jsem ho pro jistotu taky ještě přivrtal a přilepil. No, uvidíme, no, jestli to aspoň tuhle sezónu ještě vydrží. Snad jo. Jdem se převlíct a jdeme na to. Takže, doufám, že tam bude něco vidět. Dneska si ukážeme, jak si připravuju vlastně forpas. Protože jeden můj kamarád se mě ptal, jestli bych mohl natočit video o tom, jak připravuju koncový návazec s mouchama. Takže to zkusíme, uvidíme, nevím, jestli tam bude něco vidět. Vezmu si Flucarbon, tady to je konkrétně 14. na competition a dělám to tak, že od indikátoru, od mikrokroužku, který je tady, nevím, jestli vidíte, snad jo, tak dávám většinou tak 90 cm by oko. Samozřejmě záleží na jaký řece chytáte, jaká je tam hloubka, takže já dávám tak takhle 90 cm. A tady si nechávám třeba takový další koneček na přívěs. A potom od toho přívěsu mám 50 až 60 cm ke koncový mušce. Spojíme to uzlem, jestli to bude vidět. Jeden, dva, tři. Protože je to fluokarbon, tak to nezapomeneme naslinit, aby nám to neprasklo. Dotáhneme. Menší konec ustřihneme. Tady máme přívěs, ten si můžeme trošku zkrátit nebo necháme. A tady máme zbytek 50 cm ke koncový mušce. Tohle je jeden ze způsobů, jak to udělat, který používám asi nejčastěji. Ještě můžete udělat podobný, že si odměříte 90 cm, pak si odměříte ještě 50 až 60 cm. No a přivážete už jenom přívěs. A tady to potom spojíme s mikrokroužkem na indikátoru. A můžeme vesele chytat. Tady máme teď jeden rezervní. Doufám, že vám to pomohlo, že tam bylo něco vidět, že jsem ti to venco objasnil a uvidíme, jestli něco chytneme. Tak mi držte palce. Čau, tak jsme vyrazili zase na ryby. Konečně i já jsem se dostal k tomu, aby zahájil pstruhovou sezónu 2022. A uvidíme, jestli se nám podaří něco chytit. Zahajovací šílenství už doufám opadlo, už tady nebude tolik rybářů. A doufám, že tady zbyly i nějaký pěkný ryby. Tak jo, tak uvidíme. We'll be right back.
velká ryba, malá ryba. Všechny ryby. Good job.